Máte internetové stránky? A chodí vám tam návštěvníci? Nezáleží, zda máte základní webovou prezentaci, e-shop nebo složitý internetový portál. Někteří návštěvníci přesto budou mít dotazy. Na ceny zboží, dostupnost nebo nabízené služby. A pokud nenaleznou odpovědi na tyto otázky, budou hledat jinde. Naštěstí je tu aplikace Customer Point živý chat. Tato aplikace propojí návštěvníky vašeho webu s vašimi pracovníky. A to přes Skype či Google, tedy programy, na které jste zvyklí. A jak to funguje? Překvapivě jednoduše. Návštěvníkům vašeho webu se bude zobrazovat okno s dotazem, zda nepotřebují s něčím poradit. Pokud návštěvník napíše svůj dotaz, ten se zobrazí na vašem Skypeu či jiném programu. Takto můžete s vašimi návštěvníky bez problému komunikovat a udělat tak z nich vaše zákazníky. Nezáleží na tom, zda chcete zvýšit prodej nebo poskytovat prvotřídní zákaznický servis. Aplikace Customer Point živý chat je revolučním nástrojem, který podpoří vaše podnikání. Vyzkoušejte to.